Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou nákupy, takový podzimní, prostě to se mi tady nakupilo a tak, nevím, jestli toho hodně, no, konečně to aspoň stačí na nákupy, na nákupový video, no a dáme se teda do toho, jako první tady mám teda tady ten suchý šampon od, co to je, Swiss Eau Paire. Už jsem vám o něm říkala v mých oblíbencích za, nevím, jestli minulý nebo předminulý měsíc, teď nevím. Každopádně docela příjemně voní, nedusí. A vlasy jsou po něm vážně takový umytější. Dneska jsem si ho dávala, protože už si mám jako fakt umyt vlasy a nevypadá to zase, že bych měla. Takže, ale stejně musím, protože to vím, že už jsem si je umyvala někdy. Někdy. Jo, takže tenhle určitě doporučuji, zatím se mi zdá super, používám ho často a zatím je OK. Dál tady mám tady ten sprcháč od Playboye Plate Sexy. Ten obal je úplně rozkošný, je růžový, i ten gel je růžový, prostě ten zajíček tam, prostě úžasný, strašně krásný balení, to se mi hrozně líbí. A vůně je taková sladká, hodně výrazná. Je to taková fakt jako, že by někoho mohla třeba i dráždit ta vůně, že ona je fakt jako hodně, hodně silná. A já mám tady tohleto jako tu voňavku, takovou tu, jo. A tam je taky voní, z toho asi nejvíc, tady ta. Takže tenhle sprcháč je úplně superovej. A tady píšu, že by tady mělo být jako i vůně vanilky. Já vanilku mám hodně ráda, v tomhle mi opravdu víceméně necítím, ale když tam je, tak mě asi ty vanilkový vůně nějak přitahují, nebo nevím. Fakt super sprcháč, doporučuju. Já tady mám, měli v akci včera, byla jsem tam včera, ne, prdla, včera ne. Někdy jsem tam byla a měli v akci nějaký šampony a kondicionery od Garnier a jelikož mi tam ty Goodbye Damage, tak ty mi vyhovovaly, tak jsem chtěla zkusit další šampony od nich, nebo takhle. Nemám teda z jedné řady, chtěla jsem vyzkoušet tak jako dvě různé věci. A jako první tady mám teda šampon, je to posilující šampon pro objemnější a hustší vlasy, tak uvidíme. Má zase úžasný balení, zase růžový a fakt strašně se mi líbí. Je to taková ta růžová, kterou mám fakt já ráda, taková ta sitá, výrazná. Takže na to se těším a ty jejich šampony hrozně krásně voní. Já si nemůžu pomoct, já bych to snědla. Tady by mi ale připomíná něco? Něco se švestkama. Nevím, ale strašně krásně to voní, takže těším se, až ho vyzkouším. Ještě jsem ho nevyzkoušela, ještě si. Dneska už si je musím umýt, takže dneska použiju tohle. A potom jsem si k tomu vzala posilující balzám na suché a poškozené vlasy. Tady tenhle, ten žlutej. Oil Repair 3. Tři oleje jsou tam, oliva, avokádo a karité. A tohle taky nádherně voní, to bych taky prostě na sebe naplácela nejradši po celém těle, protože to fakt strašně krásně voní. A uvidíme, jestli to bude stejně dobrý jako ty minulý, co jsem používala od Garnier. Takže ten, no, ty voní jsou úplně úžasné. Dál tady mám milovaný čajík. Z rosmena je to s příchutí karamelu a smetany. Ježiš, to tak nádherně chutná. Nádherně chutná? Skvěle to chutná. Já jsem řekla mluvit o těch vůních, takže tady to krásně voní a úžasně chutná. Není to taková ta umělá příchuť, kterou taková ta, nevím. Vždycky, když něco mám třeba sladkýho, nebo šťávu třeba, když piju a napiju se, tak pak jako prvně mi chutná a pak takovej ten voces z toho, že to je takový fakt umělý, tak tohle toto nemá. Pořád to cítím takový sladký, jako karamelový. Takže tenhle určitě doporučuji, sežene toho v rosmenovi. Dál tu mám skřipeček. Já jsem nějak jako žádný skřipečky nějak nemám, který by držely ve vlasech. Takže jsem chtěla koupit nějaký takovýhle, tam se mi vlasy vejdou, protože jich moc nemám. Nic. Takže, ale co tím dobře drží, zkoušela jsem ho. Zase být fajn. Potom jsem potřebovala teda nějaký gumičky, protože se mi všechny vždycky takhle vytahají a úplně to nenávidím tohleto. Tak to strašně cuckuje vlasy a ne. A takže jsem si koupila tady tyhle ty gumičky a ty jsou fajn.
Zatím se nezná, že by se úplně trhali dobře, docela drží. A já používám gumičky pořád. Hlavně třeba, když jdu do sprchy, tak si udělám prostě drdo. Takže gumičky potřebuju. Dál tady mám oblíbený balzám na rty od Astridu, tady tenhle ten jelení lůj. Nebo není jelení, jo. Je s jelením lojem na rostlinné bázi. Je tady ty, jako voní to docela, to voní, není to nějak nepříjemný. Takový klasický balzám. A strašně dobře hydratuje rty, nemám je prostě večer nanesu, ráno je mám krásně hydratovaný. I během dne si to asi 400krát napatlu na pusu, protože jsem prostě závislák a nedokážu prostě vydržet, když na rtech nic nemám. Takže na rtech musím pořád něco mít, pořád patlu a patlu. A tady to vydrží hrozně dlouho, protože to je fakt obrovský. Takže ten doporučuji, ten je prostě nejlepší. Dál tu mám rtěnku od NYC, měli slevy nějak, já nevím, 25% možná, možná míň, nevím. Tak jsem si vybrala rtěnku další a je to tady taková dofialková, má v sobě takový jemný stříbrný třpitečky a je to v odstínu 443 Purple Crush a je to fakt taková krásná, výrazná fialovo-růžová barvička. To asi takhle leskne. Zdá se mi, že se hodí docela na podzim, protože je do fialová a já mám ráda fialovou barvu. Zvlášť na podzim a vůbec na sobě celkově myslím, že mi sluší fialová barva asi nejvíc. Takhle třeba i stíny. Prostě fialová, dobrý. Fialový podtóny celkově. Tady tu mám tušku od Miss Sporty, tady tu Mini Me. A je fakt malička a roztomilá. Já jsem ho chtěla na waterline, jenže ona jako moc na waterline vůbec nekreslí, takže ho používám na spodní víčko pod spodní řasy teda. Je vysunovací a černá je docela dobře, to jako jo, ale ne na waterline, to v žádném případě. Takže na waterline ne, ale jinak super tuška. Malička! Dál tu mám dva laky na nechty, jeden z nich je teda od Miss Sporty, tady z těch Lasting Color Maxi Brush, co? Lasting, to je jedno. Měly by vydržet 10 dní. Mně nic nevydrží na nechtech 10 dní, já jsem ráda, že mi vydrží něco 2 nebo 3 dny. Takže, jo, ale vydržel docela dlouho, byl dobrý a ta barvička je fakt krásná, taková fialovo starorůžová. Jo. Myslím, že ho mám někde vyfocený, takže zkusím udělat článek. To jo, už jsem dlouho nedělala článek, že? Hodně dlouho. Tak to se omlouvám nějak mám trošku myšlenky jinde. Protože jsem pořád zvědavá, jestli mi vyjde teďka s tou prací něco, tak jsem myšlenkama hlavně tam, no. Na články jsem se moc nedostala, takže snažím se aspoň točit ty videa. Aby bylo vždycky v úterý, čtvrtek video aspoň. Nejvíckrát, takže. Jo, a tohle v odstínu teda asi 390 nebo 4230. Ne, řekla bych, že 390. Ale je to fakt pěkná barvička na nechtech, úžasná. A další jsem nemohla odolat novým limitovaným lakům od NYC. Tady je to nějaký Crystal Coucher. Coucher, možná tak, Crystal Coucher. Tady je třpitkatý laky od NYC, ježiš, to je tak nádherný. Má to v sobě takový červený, růžový a stříbrný třpitečky. Ježiš, to tak na nechtech krásně vypadá, teď to mám na nechtech. No, prd vidět, že? Mám to na červeným laku teda, který je. Mám to tady na tomhle červeným laku. Takže když se spojí tohleto nádhera, taky to mám nafocený a taky nemám článek. Jo. Chytáme signál. Takže tohle v odstínu 012 Ruby Queen a je to fakt nádherný a ty nechty, je, ale už, no, už to mám nalakovaný dlouho. Od pondělí je a je čtvrtek, dobrý. A docela to vydrželo, takže vydrží dlouho. Doporučuji. Dál jsem nemohla odolat tvářence od Alverde další. Jak mám tam tu takovou do fialova, tak tady ta je taková taky možná do fialova, ale víc růžová. Taková výrazná. A ty tvářenky jsou naprosto úžasný, krásně se blendějí, sice trošku práší, ale fakt nádherně se rozblendějí, jsou krásně pigmentovaný. A tady to je tak nádherná barvička. Och, už tomu žuchám. Tak já vám udělám swatch.
je fakt krásná. A dobře se blendí. A je to taková fakt přirozená barva. Stačí, když nanesete málo, máte to fakt úplně takový, jak kdybyste sami měli takový červený tvářičky. Když to dáte víc zase, pořád se to dobře rozblendí, že to nevypadá jak marfuše. Takže tyhle tvářenky jsou naprosto božský a možná půjdu i do dalšího odstínu. Vykoupím je všechny, protože jsou skvělý. Dál, včera jsem teda byla nakupovat v Jihlavě. A ježiš, ty jsou nádherný, že? Úplně krásný, tady ty ozdobičky jsou za 60 korun z Nanunana, kde mají úplně úžasné věci a já bych nejradši ten obchod celý vykoupila, protože fakt mají tam i krásný set na fondy a všechno. Ozdoby, dekorace, tam prostě strašně ráda nakupuju dekorace. A tady tyhle ty ozdoby tam teda měly tam různé barvy a mně se nejvíc líbily tady tyhle ty. Tak uvidím, jestli to půjde na stromeček k těm mým modrým a stříbrným, tak uvidím, jestli se to nebude tlouct. Když ne, tak to na to teda dám a když jo, tak s tím něco vymyslím a ozdobím si něco jiného, ale prostě nemohla jsem je tam nechat, protože jsou fakt krásný. No a jako druhou věc, jako druhou věc, kterou jsem si teda v Nanunana koupila, je na ten úplně loďkoňoučkej hrníček, který prostě je úplně sladký, má na sobě takovýhle krásný sovičky. Je teda jako fakt maxi, je to asi půl litr, nevím, já jsem to neměřila a přijde mi to jako půl litr. A je úplně úžasný, já jsem chtěla právě nějaký velký hrnek nebo misku na polívku a tohle je hodně. A vybila se mi baterka, takže jsem ji musela dát nabít a není nabitá plně, takže nevím, jestli se to zase nevybije. A no, takže říkala jsem, že jsem si do něj vařila čajík a ježiši, to byl jako celé bylo to vypít. Já jsem zvykala prostě tady, jo. Je menší trošku, takže tohle na mě bylo fakt hodně, ale ten čaj je tak dobrý, ten karamelový jsem v tom měla, takže ten je úžasný, stál 150 korun, ale říkala jsem si, on je tak hezký, že ho tam fakt nemůžu nechat, prostě za tu cenu jako stál. No, dál tady mám už teda jenom oblečení a toho je jenom troška. Byli jsme s Tomem v Brně, takže jsme byli v Teranově, kam jsem se neměla šanci podívat, když jsme tam byli někdy loni v zimě, nebo po Vánocích, někdy v lednu v tom případě. Takže jsme tam šli teďka a fakt se mi tam ty věci líbijou. Takže jedno tady to tričko mám odsaď. Je to takový s dlouhým rukávem teda. A je i takový delší, že jako zahřeje a má takový fakt dobrý materiál, že to je takový i trochu teplý mi přijde. A na ramenách to fakt hezky vypadá, protože ten výstřih je takový vlastně takový půlkruh. Chápete? Takže to tričko je fakt hodně pohodlný a pěkný. Vybrala jsem si teda tady tuhle takovou modrošedou barvu. A ještě jedno tričko jsem si koupila v Teranově a to je teda tady tohleto, takový červený s nápisem Teranova. A nevím, co to je jako na tom nápise, je za vzor. Prostě takovýhle vzor. A tohle tričko to už je taková jo, klasická bavlna. Není to takový to teplý, bylo to vedle. A tohle má teda 3/4 rukáv a dýlka je taková klasická. Tak už toho mám mohli vidět ve videu, taky myslím ve oblíbencích, možná v nějakém dalším. A pak už jsem byla s našimi nakupovat v Taku. Měli slevy. Takže jsem si koupila tady tohleto, protože já jsem si tam v kabince zkoušela nějaký svetr. A ona mi říkala, nelíbí se ti tady tohleto? A říkám, co to je? Já jsem to našla v dětském oddělení. Ano, tady píšou, že to je od 12 do 14 let, takže jsem takový mrně. Je to teda taková, jakože mikina. Taková mikina s dlouhým rukávem. A je to na způsob vlastně křiváku. Jo, takže to má takhle zip na boku. Takže tady to má takhle zip na boku. Já vám to ještě tak ukážu na sobě, ať to vidíte, protože ono to takhle není vidět. Jo. Takže si to obleču takhle. No a takhle to je. Rozepný to vypadá taky pěkně. Když to zapnu takhle, tak to taky vypadá jakože pěkně. Jo. A dokonce s tou víceméně, a když to zapnu úplně, tak z toho mám mikinu. Takže takový na tři způsoby a měla jsem to i na tom pohovoru. Tak,
Já jsem na tom pohovoru jsem to měla takhle rozeplý a on takhle vypadá trošku jako sako. Takže z toho mám fakt radost, to se mi hodně líbí a je to i docela teplý. Takže to se, z toho mám fakt radost. No a jako poslední věc tady mám teda boty zimní, které jsem teda scháněla v Deichmannovi a nakonec jsem sehnala. Mají úžasný kožíšek, jsou teploučky a pohodlný. Takže takhle vypadají, já tam to je trochu užasraný. Včera bylo docela bahno. Takže takhle vypadají. Jsou takhle vysoký a oni se vlastně, ty tkaničky se vlastně takhle obmotávají. Moment, já vám to ukážu. Fuj, to je už, to dám na klín. Takhle se to vlastně obmotá kolem toho a tady se to zaváže. Já jsem si říkala, kurňa, proč je to tak dlouhý, ty tkaničky jsem se potom šlapala. Nebo ono to má být takhle totiž. Takže ty jsou super a mají fakt krásný kožíšek i vevnitř. Nejenom tady na vrchu. Zase se mi to vybilo. Takže ty boty jsou fakt krásně teplý, dobře se v nich chodí a to je teda všecko. No a poslední věc, kterou jsem si koupila, tady špudlík. Ne, my jsme si ho nekoupili. Oni nám ho dali, protože si ho chtěli špavit. Jo. Tady to bíšek. Možná se křičel, veď. Křičel, nedám ti pusinku, nedávaj mi pusinku. Jo. Takže tohle teda byly všechny moje nákupy za podzim. No a tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. A my se s váma teda loučíme. A zase u příštího videa. Ahoj!